útočit. My totiž tady jdeme na duhové nebe, přátelé, duhové nebe! Tedy připravte si barvičky, vy co jste si nekoupili obaly na mobilní telefony, jste to zadrbali a půjdeme na to společně od desíti. Pojďme na kraj. Jakmile řekneme start, házíme to všechno do vzduchu. To se zvědavé, ty krásy. Tedy. A pojďte klidně s náma. Ještě bychom vám chtěli poděkovat, že jste přišli. Jo, že jste přišli a podpořili, moc děkuji. Takže pojďme na odpočítání. Ještě bychom vám chtěli poděkovat, že zůstanete, jo? Bude tady kapela Nebe, kdo tam je ještě? Kali a Peter Pan, jo? Super, tak jo. A nechceš nic říct, Vítoši? Ne, úplně pohodě. Můžeme odpočítávat. Pohodě. Od desíti, jo, můžeme. Dobře. Prosím vás jenom, ztratil jsem mobil, jo? Dobré, už jdeme. První člověk. Takže od kolika? Od deseti? Jo, můžem. Takže pozor, Spokej Rainbow Run 2017!